Zatím vole, jeď to prdo. Jedu, jedu, Ondříku! Police si se to dobrý, dobrý, dobrý. To měli dát větší pneumatiku, to mi pohybá. On to zvládne. To je dobrý. To víš. Co to je? Jo, Hondřík. Musíš na štere! Jedu! Dobrý! Běžím, běžím, běžím! Ne, to jde třeba byla kouka. Jedu! Super, Pepo! Dobrý, super! Dobrý, dobrý! Drží za ten pás, ne? YouTube mi dalo dobrý!